Dobrý den, v tomto krátkém videu si představíme firmu GVO a potom vás provedu vaší kanceláří, tak abyste věděli, kde co najdete. Majitelem firmy GVO je Joel Terin, kterého můžete vidět tady. Viceprezidentem je Mike, jsou to spolužáci ze střední školy. Joel založil svoji první firmu v roce 1997, byla to firma kiosk.com, která poskytovala hosting a jeho cílem bylo vydělat si pouze nějaký příjem navíc, který by mu pomohl splácet hypotéku. Ovšem během 6 měsíců od založení firmy měl 400 hostingových klientů a ti všichni platili každý měsíc $20, což už byl hrubý roční příjem $96 000 a to byl více než nebo téměř dvojnásobek jeho ročního platu, který vydělával v zaměstnání. To znamená, tento člověk má už bohaté zkušenosti, co se týče hostingu a dalších marketingových nástrojů. A firma GVO vlastně je jakýmsi pokračovatelem jeho původní firmy Kiosk. Sídlo má v Kanadě, v Quebecu, tady můžeme vidět obrázek, jak vypadají kanceláře. Nyní se tedy podíváme do našeho účtu, kde co najdeme. Vy, když se registrujete, máte možnost registrovat se buď za $1 na 7 dnů, nebo rovnou si zakoupit hostingový balíček za $9,97. Co tedy všechno v této ceně získáváte? Je to opravdu velice dobrá cena a tyto marketingové nástroje využijete pro cokoliv, co děláte na internetu. V prvé řadě tedy firma GVO poskytuje hosting a domény. Vy si můžete doménu zakoupit, tady v těch 3 krocích jsou návody. Pokud už máte svoji doménu, třeba pracujemedoma.cz, tak si tuto doménu můžete přesměrovat k GVO a oni vlastně se budou starat o hosting. To je popsáno tady v druhém kroku. Vy si pouze musíte nastavit změnu DNS u svého poskytovatele domény. To znamená, tam ve vašem účtu si musíte změnit a nastavit si tady tyto DNSka, tak aby to bylo přesměrované na GVO. Jakýkoliv problém byste měli, vyřešíte vždy na supportu. Tady kliknete, vyberete live chat a vyberete oddělení a během minutky se s vámi někdo spojí a velice rád vám pomůže. S tím tady mám jenom ty nejlepší zkušenosti. Takže to je doména. A nyní můžeme přistoupit k dalším marketingovým nástrojům, které máte tady. Je to tedy potom výstavba nebo tvorba webových stránek, která je zajištěna přes WordPress. To znamená, tady si nejprve instalujete, jakmile máte převedenou tu doménu nebo koupenou doménu, tak si instalujete tady ten Blog Wizard a pak už vlastně si tvoříte webové stránky, vyberete si šablony, je jich tam docela hodně. Dalším nástrojem je Autoresponder, tomu se budeme věnovat podrobněji v některém z dalších videí. Je to vlastně možnost tvorby jak sběru kontaktů, tak tvoření kampaní a následných vlastně vzkazů pro klienty. Nastavíte si tedy kampaň, vyberete si formulář, vytvoříte si formuláře buď svoje, nebo jsou tam vzory. A máte všude statistiku, vidíte, kolikrát tady máme ty formuláře, kolikrát byly ukázány, kolik lidí se přihlásilo. Tady potom v subscribers máte vlastně list lidí, když toto rozkliknete, tak vidíte jména a e-maily těch lidí, kteří se přes ty vaše šablony přihlásili. Dále si můžete vytvořit následné takzvané follow-up messages a automaticky potom ti lidé budou dostávat vzkazy, informace, které vy jste dopředu tady do toho systému zadali. Takže Autoresponder výborná věc. Dále máte možnost nahrávat videa.
Velice jednoduše, nemusí se nic instalovat, kliknete tady na rekordér, zapne se kamera a můžete nahrávat svoje videa. Videa můžete i tady natáhnout ty, které máte uložené v počítači, a tady potom máte seznam svých videí. Je tady vždy přímo link, přímo tedy na to video. Vidíte, kolikrát to video bylo zhlédnuté, případně jestli byly nějaké komentáře. A děláte tím reklamu vlastně i v komunitě GVO. Tady potom, když si rozkliknete skupiny, tak vidíte různá videa podle kategorií, čerstvě přidaná videa, takže tam najdete i to svoje, a i vlastně lidé, kteří se tady pohybují, tak se můžou na to vaše video podívat. To znamená další reklama pro vás. Dále máme konferenční místnost. Tady v tom balíčku je to místnost pro 10 lidí. Pokud by někdo chtěl a využil konferenční místnost pro více lidí, tak má možnost si změnit balíček s tím, že by to nebyl ten hosting balíček, neměl by tam možnost té domény a hostingu, ale měl by tam konferenční místnost pro 100 lidí, pro 100 účastníků. Ano, za stejnou cenu, to znamená, kdo třeba dělá webináře a chce spíše využívat tu místnost, tak má možnost si vybrat jiný balíček. No, takže klasická konferenční místnost, přes kterou sdílíte dokumenty, sdílíte plochu, přehráváte videa, mluvíte s těmi lidmi, vidíte se na kameru, ano, běžné věci. Takže taky za výbornou cenu. Tak, potom je tady GVO Academy, to znamená, probíhají tréninky k jednotlivým marketingovým nástrojům, dá se propagovat přímo i tato akademie. A potom tady ještě zajímavá věc, tady CPA analyzátor, kde vlastně vidíte statistiku zase, měsíčně si to dáte nebo ročně a vidíte vlastně, kolikrát byly zhlédnuté ty vaše kampaně, návštěvy, přihlášení, tady vám to potom vypočítává nějaké procento úspěšnosti, kolik času tam strávili. No, tady vidíte potom odměny, statistiky, takže i toto je určitě dobré pro zpětnou vazbu. V dalším oddíle máme další marketingové nástroje. Když si kliknete na GVO Recruiter, tak tady to je vlastně Meetchip, to je propagace jenom té webové místnosti. Ano, takže tam je možno samozřejmě nejenom 100 účastníků, ale i 200, 300, 500 podle toho, co kdo potřebuje. A tady vlastně, když si to rozkliknete, tak máte vzory e-mailů. Ano, můžete si prostě vytvořit kampaň a rozesílat e-maily. Nicméně toto je v angličtině, takže asi ne pro každého vhodné. Další věc je tady prospecting systém. A tady máte záchytové stránky. No, takže taky výborná věc, záchytové stránky zase se sběrem kontaktu. Určené tedy pro GVO business, pokud byste chtěli někoho dalšího přivést. Tady potom máme bannery, takže spousta bannerů, které můžete umístit na svoje webovky. A tady v tom GVO Ad Copy máte vzory textu. Takže tady máte blogy, které můžete umístit, články, které můžete prostě okopírovat a využít. Ano, spoustu materiálu na propagaci. A tady už se dostáváme ke kolonce, kde jsou vaše osobní informace. Tady přes Edit Your Profile, kde jsou vaše osobní informace, máte možnost i nastavit umísťování lidí do vašeho Matrixu.
to znamená, je možno si pomáhat. Tady dole máte Set Spillover Placement Tool. Když to máte prázdné, tak všichni vaši přímí lidé se budou řadit do první linie. Je to neomezená šířka, takže se všichni budou řadit do vaší první linie vedle sebe. Když tam zadáte nickname kohokoliv z vašeho Matrixu, nemusí to být váš přímý, tak vaši napřímo registrovaní lidi budou padat pod toho daného člověka. Ano. Tím tedy pomůžete lidem ve svém týmu, protože ten člověk je váš přímý, takže vy z něho dostanete ty odměny tak, jak máte, protože je to váš přímý člověk, ale tím, že ho umístíte pod svého člověka, tak mu tím pomůžete, protože on po splnění určitých podmínek má i tady z toho člověka $0,5 měsíčně jako zaplatícího člena, ano, protože získáváme odměny z celého Matrixu. Takže to nastavíte v Edit Your Profile, tady máte vlastně Billing Info a poslední kolonka, kde tedy vidíte vaši downline, to znamená váš tým. Tady můžete zaslat e-mail celému tedy vašemu týmu, který je dole. Tady vidíte přehled vašich provizí, historie, tedy co bylo, nebylo zaplaceno. A to asi je takto nejdůležitější. Jinak se vyplácí na kartu. Kartu jsem si již objednala a když se tam pošlou první peníze, první provize, tak se odečte $15 za pořízení karty. A tady v tomto Leaderboards máte možnost se podívat na odměny. Je tady zvláště kolonka pro Poláky, potom tady máme týdenní odměny, to je tedy ten bonus, když zaregistrujete během týdne, a to od úterka do pondělí, zaregistrujete 5 přímých lidí, tak máte nárok na speciální bonus $100. Tady tedy vidíme, že za ten minulý týden, kolik kdo zaregistroval lidí. Od nás tady máme Kateřinu Nováčkovou, takže pravděpodobně získá bonus $100 a vidíme tady nahoře registrace 65 lidí, to znamená odměna $1300 k tomu, co ještě vydělává běžně. No. To je tedy Weekly Potential a Weekly Confirmed je to, co už teda bylo potvrzeno a co bude vyplaceno. Takže tady máme jakousi představu o odměnách a to jsou vlastně odměny navíc. Ano, za každou 5 lidí, kterou registrujete v jednom kalendářním týdnu, máte bonus $100. Takže jak vidíte, pokud někdo zaregistruje za týden 40 lidí, tak má bonus $800. Tak, to by bylo všechno, jenom krátký přehled a potom jednotlivě nějaké videonávody na to, jak zacházet s těmi nástroji budou. Jinak snažte se studovat sami, vlastně u každého toho nástroje jsou videa, takže i když třeba nerozumíte úplně dobře, tak v tom videu vidíte ty kroky a je možné to taky odpozorovat. Tady potom máte registrační linky, takže taky můžete vybírat a to jsou vaše linky, přes které se vám můžou registrovat lidi a tady vlastně vidíte zase statistiku, kolik lidí stránky vidělo, kliklo na ně a kolik lidí se vám registrovalo. To je tedy vše, já vám přeju krásný den a hodně úspěchů s GVO.